Tak zadní kolo to. Lajku. Ale musíš ho krotit. To nejde. Ty už ten plášť je nějakej ohlodaný, čekej. A to je bláto. To je bláto, dobrý. Ty vole. Ty jak seš ve vodě, jo. Může se kouří. Ty král. Musí vejku dostat pod vodu, čo? Ty vole, jo. To nakloň. Ty, to bys musel být hodně zakážet. Ty vole, udělal si vodnici, nějaký zpětný ventil tam udělat. Takový bublínky, ty vole. Ty vole, čum ten modrej ten tamhle, vole. Čum ten brat. Ty vole, rýmy. Ty vole, to není vidět, ale takhle. Jedeme ještě? Tam daleko, čekej. Ty vole. No, to na váhu. Benzín, ne? No, tadyhle šel. Ty vole, hej. Ty, jak je čistý vlastník, jak to svídě, vole. To je čistý jako kráva. Ej, jo. To je jak dětská prdelka. Ty král. Ty tohle video tam můžu nahrávat hodinu, vole. Ty vole. Tak ho dělej extra. Já to tam mezi dvojkou a trojkou, tam dáš. Hej jo, já ti tam hodím trojku, ale bez spojky, nevadí. Ne, já spojku si smáčknu, ale... Ok. Když budeš držet prdel, tak ne, mačkáš spojku asi. No, do prdele. To ještě natáčet. Někde se stala chyba. To je přesně ta chyba, co se neměla stát. No. Byl neodsad. Ty máš už vůbec. Nejde. Nejde.